Příjemný, krásný, dobrý večer, dámy a pánové, milí posluchači od mikrofonu Svobodného vysílače nebo na kanále Odysee, případně na našich podcastech vás zdraví Vítek. Jsme rádi, že jste se k nám připojili i dnes, v pondělí, protože dnes tady přivítám komentátorku, taky blogerku, publicistku, můžeme všechny tři termíny použít. My jsme se právě před vysíláním bavili o tom, jaký z těch termínů asi nejpřilávější. Nakonec jsme se tady dohodli na komentátorce, ale to nevadí, všechny tři můžeme použít. Jana Marková. Jani, vítej, počase u nás, ahoj. Ahoj Vítku a dobrý večer všem. Na začátku se vypravíme do Ruska na naší virtuální pouti planetou. Kromě toho, že Tucker Carlson natočil rozhovor s Vladimírem Putinem, jsme se třeba dozvěděli, že ruská ekonomika rostla v roce 2023 nejvíce ze všech zemí G7. Jak je to možné, Jani? Přece když posvátná Evropská unie na někoho udělí kladbu, tedy pardon, sankce, tak by si to politici takových zemí měli už rovnou radši hodit, ne? Protože žít se sankcemi Evropské unie, to je horší než porušení všech 10 přikázání dohromady. Tak ono to asi neví, víš, jako zřejmě si to nikde nepřečetli v nějakém bruselském návodu, že se mají položit včetně celého svého průmyslu a veškeré své ekonomiky tak, jak to sama sobě udělala Evropa. Takže oni se přeorientovali mimo ten evropský trh, sami na sebe a na jiné odběratele a světe div se, funguje jim to líp, než když byli propojeni s tou Evropou. Ta Evropa zase není tak velká, tak takový pupek světa, jak si sama o sobě třeba myslí, že v tom Bruselu, v těch chodbách moci. Tak evidentně není. Ta doba, kdy Evropa byla průmyslová velmoc, která v podstatě udávala světový směr a trendy, už je teda evidentně dávno pryč. Ono v tom se hrála samozřejmě velkou roli i Amerika. A i teda musíme říct, že válka na Ukrajině, kdy částečně je to způsobeno i tím, že Rusko se tedy na rozdíl od Ukrajiny přeorientovalo takzvaně na válečnou ekonomiku, kdy teda samozřejmě i ten zbrojařský průmysl v tom hraje roli. To zase nebudeme říkat, že ne. Nicméně tam jde hlavně o ty energie, o to, že Evropa v podstatě se rozhodla, že se zcela odřízne od ruského plynu a od ruské ropy, což se samozřejmě stejně nepovedlo, to jako rozhodnout se může. On ten plyn sem proudí dál, akorát teda ho nebereme levně z Ruska přes stávající plynovody a infrastrukturu, kterou jsme měli, ale bereme to oklikou, bereme to dražší. A jen tak pro zajímavost posluchačů, nevím, možná to víš, tak třeba po velkém halo, kdy celá ODS a všechny vládní strany tady vykřikovali, jak jsme se totálně odřízli od ruského plynu a teď už budeme mít jenom ten správný plyn od jinu, tak třeba 60% plynu teď aktuálně sem proudí právě původem z Ruska. Akorát teda ne těmi starými trubkami, ale někudy trošku jinudy. Progresivněji tankery, k tomu se ještě dostaneme, to je ten ekologičtější Green Deal, Green Dealové tankery vlastně, které nejenom Evropská unie, ale další státy zavádějí. Nicméně, Jani, ty to možná chápeš špatně, víš, protože musíš to udělat jako u sportu. Nejdřív musíš Rusko vyřadit ze seznamu zemí G7, tedy to už bude G6 potom, a potom si můžeme chválit, jak bez toho Ruska všichni rosteme a jak se nám daří. Takže takto se to musí dělat, vyřadit ty lepší a pak se plácat po ramenou, jak jsme kavrňáci. Tak to asi můžeme, no, když představ si, že dokonce navzdory všemu, tak za loňský rok, nejenom, že ruská ekonomika rostla nejvíce ze všech zemí G7, potenciálně teda G6, kdyby je vyřadili, ale ona dokonce podle parity kupní síly Světové banky mírně předběhlo to Rusko-Německo. Nejsilnější evropskou ekonomickou velmoc předběhlo zaostalé Rusko s polními lopatkami a pračkovými čipy. O Číně už radši ani nehovoříme, protože to bude ještě daleko jaksi větší ten příkop a rozdíl mezi těmi ekonomikami, ale když už tu politiku přirovnáváme ke sportu, tak abychom to trošku odlehčili, tu naší debatu. Myslíš, že je to taková Haškova politika? Nejdřív Dominik Hašek dychtivě chytal v moskevském Spartaku a když se to ideologicky nehodí, tak startuje antirusko na první našlápnutí. A dnes je to něco podobného s bruselskou politikou. Možná bychom měli zavést místo švejkování, tak haškování, že? Už nebudeme švejkovat, už budeme haškovat. No, to by možná chtělo, akorát by se nám muselo teda výrazně kvůli tomu všem snížit i IQ na úroveň hokejového brankáře po několika stovkách. Já myslím, že řekneš hokejového puku nebo hokejky, a tak brankář, ano, to ještě ano. Jde, to ještě nejde tak rozumět. Ne, to bylo jako skutečně jenom to odlehčení. Ale to jsou přesně takové ty ideologické veletoče, kdy podle mě
ten člověk skutečně reálně tu situaci nezná. V podstatě se mi skoro chce říct, neví, o čem mluví, ale má potřebu se k tomu nějak vyjádřit. Takže takhle bych asi to viděla u Dominika, no. Milujme toho, koho vzývá vláda, a nenáviďme ty, na které nám vláda ukáže. Takové možná 11. přikázání Evropské unie, když hovoříme o těch přikázáních, a to bychom mohli pojmenovat haškování. Tak. Je to takové umění, jak se střelit do vlastní nohy a přitom předstírat, že jsme vlastně střelili do nohy toho soupeře, v tomto případě Rusko. Nicméně mě fascinuje ten přístup k ekologii, jak jsme o tom hovořili. Nejekologičtější je přece ropa a plyn tekoucí přes potrubí. Ale ano. Ne. Dnes už je nejekologičtější ropa přeprodaná z Ruska do Číny nebo rovnou do Ameriky a ta pak převezená obřími tankery do Evropy, samozřejmě patřičně finančně osolená, a to je ten evropský Green Deal, převážet ropu a plyn v tankerech z jednoho konce planety na druhý? Tak ono to není jenom tady o převážení energie, ono je to převážení čehokoliv. Teď si vím, že třeba Čína nakoupila obrovské množství tankerů jenom proto, aby sem nám mohla dovážet ekologické elektromobily. Takže tohle to je úplně postavené na hlavu. To samé, my si tady budeme vybíjet stáda kráv, aby nám tu náhodou nevypouštěly ty škodlivé plyny, co teda krávy produkují. Ale zároveň si hodláme dovážet tohleto hovězí třeba z Brazílie. To nikomu nevadí. Takže to je nejenom se to týká plynu, nejenom se to týká, to se týká prostě všeho. Tyhle ty green dealisté jsou podle mě úplně zase mimo, jo, tam jde o to, že oni mají nějakou svoji utkvělou myšlenku, že teda ta Evropa zůstane čistá, ale zbytek světa je nezajímá. A to, že Evropa tvoří naprosto marginální část tady toho problému, to už je jedno. Hlavně, že oni mají dobrý pocit, že se kvůli tomu zlikvidujou. To je nějaký snad forma sebemrskačství, nebo já si to úplně neumím vysvětlit. Ropné a plynárenské korporace sklízejí tedy žně a pakují se jako nikdy v historii, zatímco Brusel hledá neexistující energetické zdroje. Pokud chcete, milí posluchači, slyšet zbytek tohoto pořadu, který samozřejmě obsahuje velmi zajímavé a podstatné informace, které by samozřejmě na YouTube byly cenzurované, protože YouTube nám smazal dosud 3 videa. A pokud chcete tedy slyšet zbytek tohoto pořadu na necenzurované a svobodné platformě, prosíme, zaregistrujte se na kanál Odyssey, jehož odkaz máte tady na YouTube v popise pořadu. Když si jdete dolů, tak tam máte popis pořadu a tam je odkaz na kanál, na kterém přímo zvolte 2 tlačítka. Tlačítko sledovat, respektive follow, může to být v angličtině, češtině nebo slovenštině, ale také zvolte tlačítko zapnout oznámení, respektive turn on notifications. Je to druhé tlačítko, které vás samozřejmě upozorní na pořady, na prohlížeči, na nové pořady, které na tomto kanálu budeme postupně publikovat. Takže prosíme, neváhejte, YouTube je zcela zabitý a nebude tady už nic, postupně tam migrují všechny platformy, všechny alternativní svobodné necenzurované platformy, takže prosím, připojte se k nám, ke všem kanálům a ke všem uživatelům, kteří už před vámi utekli na Odyssey, přejděte se k nám také, budeme velmi rádi a budeme se na vás těšit na Odyssey. Hezký den.